Když se řekne AC Milan, tak vy už jste to naznačil, že to je klub, na kterém jste se vlastně učil, který jste měl hodně rád. A také to jsou příjemné vzpomínky, i když vy jste mi prozradil, že na vzpomínky moc nejste, tak alespoň myslím, že potěšíme fanoušky Liberce. A to proto, že teď si řekneme něco o zápase, který na San Siro proběhl před nějakými 8 lety. Bylo to v předkole Ligy mistrů. Neříkejte, že si na to nikdy nespomenete. Tak vzpomenu si na to, jako obecně rád žiju současností, nějak moc do vzpomínek, ať se to týká třeba, já se třeba přiznám, že když třeba skončil jsem sezónu, tak všechny tyhle ty záznamy, co jsem měl písemný, tréninkový, vždycky jsem dal pryč, někomu jsem je daroval, nikdy jsem si je nenechával, vždycky taková ta videotéka, co jsem měl, to mám do dneška, že jo, ty zápasy se stříhat tak, ale jako v té minulosti, jako i teďka skončí rok, vezmu to, někomu to dám, nějakému trenérovi, mladýmu, začínající, říkám, ale tady takhle to bylo a sám spíš jakoby nový poznatky, hned a něco nového, aby prostě člověk byl nucený pořád do té změny jít, ale tak na to si samozřejmě občas vzpomenu na tohle. Já jako považuji to ve své trenerské kariéře asi za jeden z vrcholů, nebo asi i vrchol, jo, ale že bych šel, to je minulost prostě. Ale můžeme to zkusit, vraťme se 8 let zpátky. Osamocený kontra. Pohrál si s Tomášem Janů, stále Kosmin kontra. Seedorf. Jakoby se Milan nadechoval do tlaku a dopadlo to s Libercem zlé. Trochu šťastně dostává Milan do vedení Filippo Inzaghi. Rui Costa, to byl offside, alespoň se mi zdálo. A Pippo Inzaghi dává Liberci v dvojzápase už druhý gól a velice rapidně snižuje postupové šance českého zástupce. Slepička, 1-1 a to je ten nejsprávnější impuls, který si dávají fotbalisté Liberce do vínku na počátku druhého poločasu. Velice rychlý gol, který určitě podpoří jejich sebevědomí a ještě zdramatizuje postupový boj do základní skupiny Ligy mistrů. A je to tady! Naděje ještě žije. 88. minutě se Liberec dostává do vedení. On je zajímavý fakt, že v sezóně 2000-2001 jste hráli s Liverpoolem, on pak vyhrál pohár UEFA. A tam nebyl ještě jsem nebyl. Respektive Liberec, takhle, nebyl. Abych byl správný. A AC Milan v této sezóně vyhrál Ligu mistrů. A znovu měl v cestě Liberec a znovu to bylo poměrně těsné. Já jako... Pro mě to byl svátek, pro mě to bylo něco, jako vente si někam jezdíte, od někoho se učíte. V té době jsem vlastně od nich věděl úplně všechno, jako i do dneška, jako Bible, jak tomu přišel Berlusconi, vlastně Alkončil Lindholm a chtěl to dostat Capello, on teda Sakimu z Nápole a tak dále a tak dále. A teď najednou vlastně potkáte za nějakou tu dobu a teďka pouštíte to hráčům, takhle by se mělo hrát, takhle by to mělo být a najednou je dostanete v zápase o Ligu mistrů, takže... Pro mě jakoby to byl svátek, pro mě to byl asi, já nevím, nechci se rouhat, asi jakoby vrchol takový vnitřní sebevědomí, takový vnitřní pocit, takový jakoby celkový, pro mě jako já jsem to hodnotil jako takový jakoby celkový sklidnění, že tak, teď se něco podařilo ohromného, že je nejenom výsledkem je porazit, ale hlavně ten způsob předvedení hry, hlavně tam v Miláně a potom i doma, takže... jakoby takový potvrzení té cesty, jo, tohle takhle se to dá se tímhletím, pro mě to je aktuální i dneska, kdy prostě... No, zkusme srovnat tehdejší AC Milan, je tam 6 hráčů v současném kádru, kteří tehdy byli také nepřímo třeba na trávníku, ale nebo i na lavice, tak liší se nějak AC Milan, který tehdy vyhrál Ligu mistrů a hrál proti vám od dnešního? Tak jak, nevím, mě to připadá, aby jsem řekl, tenkrát to byl tým, vyhráli Ligy mistrů, že jo, dneska to je slabší tým, těžko posuzovat, ale prostě oni v té době měli opravdu ohromnou formu, byly tam opravdu ty světové hvězdy, ať to byla, nevím, Paolo Maldini, ať to byla, nevím, Ševčenko, že jo, přišel tam v té době, proti nám ještě hrál Rivaldo, že jo, já nevím, Rui Costa, to prostě byly světové hvězdy vůbec z toho evropského pohledu, takže jako to srovnání s nevím, myslím si, těžko se mi to říká, tenkrát to bylo silnější, nevím, já si myslím, že Ligu mistrů, nevěřím tomu, že tenhle AC Milan tu Ligu mistrů vyhraje,